Dobrý, krásný jarní večer, vážení přátelé, květnový, májový, sluneční. Dnešním hostem Svobodného rádia Studia Beta je pan senátor Jaroslav Doubrava. Pane senátore, já vás tady vítám a přeji vám, opravdu ze srdce vám přeji, dobrý večer. Já vám přeji dobrý večer, pokud nás někdo poslouchá, tak jim, ale musím vás poopravit, já už jsem jenom emeritním senátorem, už nejsem senátorem. Já vím, ale pro mě jste pořád senátorem. Děkuji. Jinak se asi budu muset omlouvat za občasné přerušení, protože mě pochytil nějaký moribundus a mám nějaký problém s kašlem, já jsem jak když mě převálcuje, ale snad to já zvládnem, když ne, tak hold. No, pane senátore, kdyby vám opravdu ten zdravotní stav nedovolil, tak to se nedá nic dělat, to je celkem logické, ale já věřím, že tak si občas zakašlete, no, Ježišmarja. Ale no, abyste si nemysleli, že kašlu na vás. Ne. Protože bych chtěl. Já vím, vždy se známe. Pane senátore, vy jste byl letitým senátorem. Jak se díváte na působení současného senátu? Pokud vím, tak tam je jediný senátor, nebo spíše senátorka, která převzala ten štafetový kolík po vás, paní Jana Zvírtek-Hamplová, a o nikom dalším já tam nevím. Možná, že se mýlím, možná, že mám špatné informace. Jak to vidíte vy? No, tady by se dalo parafrázovat to, když Bůh spatřil mzdu hospodinu, když hospodin spatřil mzdu služebníků svých v tomto domě, odvrátil se a hořce zaplakal. Já si myslím, že pokud by se díval na to dění současné v tom senátu, tak by musel nejenom hořce plakat, ale i zvracet, protože co tam předvádí kolegové bývalí, teda to je něco strašného, to prostě já nepochopím. Já jsem i několikrát potom, když mě vždycky tepali za mé výstupy, víte, že jsem v desátém roce šel do voleb se slem, postavím se za to, co je správné, i kdybych tam měl stát sám, a netušil jsem, kolikrát tam opravdu stát budu, a když sám tedy, a když mě kolikrát prostě jako tepali, co no tam, tak jsem jim připomněl, aby si, a to bych chtěl připomenout i tady těm teďka, aby si jaksi znova seznámili s slibem, který jsme při převzetí mandátu slibovali, a to určitě nebylo nic o těchto z těch zvěrstvech, které oni tam podávají. Já prostě nepochopím, jak může parlament sám sobě zvednout o desítky tisíc korun mzdy a důchodce ožebračit o tisíci korun na měsíc. To je to prostě, to hlava nebere. Ale víte, zas mi nebere hlava i to, nebo ani to, že si vezmete takového Růžičku, který prošel do senátu v první kole voleb, takže jako ta Praha je asi opravdu o něčem úplně jiném, a je strašně špatně, že se lidé o to víc nezajímají, protože kdyby se zajímali, tak tam přece takováhle skvadra v tom senátu nemůže být. Tak ono, pane senátore, takhle, já vím, že jste emeritní senátor, ale pro mě jste senátor pořád, tak mi dovolte, abych vás tak tituloval. To je na vás, to není na mě. No, protože já jsem se ptal odborníků na legislativu, jestli se má říkat třeba v případě pana Klause, ex-prezident, a oni mi vysvětlili, že je prezident pořád prezidentem. Ano, ano. Takže, ale jo, u senátorů je to taky tak. Jsem se taky dozvěděl. Ano, ano. Tak já jsem to chtěl říct, že jsem se o tom tady na dobře, senátory. Tak omlouvám se za opravu. Takže, ale takhle, i kdyby mi to nepotvrdili ty odborníci, tak já bych si to myslel stejně, protože jsem si vás celou tu dobu, co se tam byl, neskutečně vážil. To děkuji. Takže, tak ne.
Ale jdeme zpátky k tomu, ten náš pořad se jmenuje, tak co na to všechno říkáte, pane Doubravo? Ono, co říkáte na sněmovnu, ta sněmovna, teď je to to samé. Vy jste zmínil to svinstvo, co udělali. Když se tam ptali členové nebo poslanci SPD, proč jim smetli se stolu návrh, aby se do konce volebního období zamrazily platy, když tady máme takovou špatnou finanční situaci, tak paní Pekarová, předsedkyně Adamová, já nevím, který jméno platí, tak ta jim odpověděla, protože to je zákon a zákony se musí dodržovat. Protože dodrželi při důchodech. Že? Tak, ale při důchodech ten zákon změnili. Tak co to je? Co to je za lidi, kteří tam jsou? No jo, no. Kdo mi to říkal, že kůň je nebezpečný ze zadu, ze předu, osel ze zadu a blbec ze všech stran. A tam to platí obzvlášť řekl bych. Ano, v té sněmovně je to něco hroznýho. Protože, promiňte, ale to, co předvádí Pekarová, A vůbec celá ta Fialová skvadra tam, to je prostě něco otřesného. A já nevím, co chtějí dělat. Prostě teď nemají Babiši, aby na něj kopali. Prostě estébák Babiš, slovenský soud potvrdil, že žádným estébákem nebyl. A najednou je jim jedno, že v čele vlastně státu stojí estébák, v čele a vlastně je to jeden vedle druhý. Když si vezmete, jak jsem se teďka dočet někde, mi přišlo na tom, že Svěrák, myslím, že to byl, že taky a dokonce, že udával i svýho tátu a tak dále na tom, takže jako kam se podělá morálka, když ono tady už pokud jde o sněmovnu, ale v podstatě se dá říct obecně o parlament, už se jako o slušnosti dávno mluvit nedá na to, protože vláda to už vůbec ne, to je ukrajinská vláda, oni dokonce jsem viděl zase i fotografie z Ukrajiny, kde tam děkují Fialovi a tak dál na tom, takže takhle to všecko je, prostě je to pláči. A přiznám se, že chtěl bych vidět toho hrdinu, kdo to bude chtít převzít po nich a kdo to bude chtít srovnávat, protože to, co tam za tu krátkou chvíli nasekali tyhle umělci za zvěrstva, to se hned tak teda napravit nedá. A na to příklad na tom, nemáme léky pro naše lidi, nemáme antibiotika, nemáme dětská antibiotika, nemáme prostě léky pro děti obecně, ale hlavně, že vyvážíme léky v pokamionech na Ukrajinu. Jak je možný, že nám premiér tvrdí, že jsme ve válce, když to není pravda? Jak je možný, že vlastně veřejně propagují fašismus, protože propagace fašismu je trestným činem podle naší legislativy a tak dále, jak je možné, že se nekoná, i když já se obávám toho, že kdyby se konalo, takže by to stejně současní moci páni zahráli do autu, tak jako zahrávají do autu ten váš proces a řadu další. Právě dneska jsme dostali, to já si myslím, že je potřeba to zmínit, dneska jsme dostali do datové schránky a čekám, že mi to přijde i do poštou, ten přepis toho celého sedmihodinového druhého stání a ten rozsudek, tak rozsudek už jsme dostali dřív, ale teďka byl přepis celého toho stání, pane senátore. A my jsme se Soňou Zikmundovou nestačili, když jsme si to pročítali jen tak zhruba, protože to je asi 30 stránek nebo 90 stránek, tak 30, takhle 60 a 30 listů. Tak tam je vyloženě nám
v tom přepisu kladli do úst slova, která jsme neřekli nikdo, nikdy. A naopak to, co jsme řekli, tam vůbec není uvedeno. A oni je jim úplně jedno, že celý ten sedmi, víc jak sedmihodinový soud máme kompletně nahraný a vysílali jsme to na našem rádiu, takže to všichni mohli vidět, slyšet a oni si dovolí takhle manipulovat s fakty. Takže co si o takových soudech máme myslet pro Boha? Měli by mít zapomínost každé ráno, když se probudí, číst si Mňačkovou, jak chutná moc. Ano. Tady ale neznáte vám, čím dál tím víc, já jsem ze soudy takové zkušenosti neměl, ale čím dál tím víc se kloním k názoru, je to otázka na vás, co na to říkáte, že by měli být soudci v podstatě odvolatelní v případech, kdy takhle evidentně manipulují s fakty. Dokazatelně, protože to je prokazatelné. No to samozřejmě bez jakékoliv diskuze, ano. Víte, ono by i stálo za to, aby i mezi soudci bylo takové něco, jako je u policie, že teď jsem spolknul, jak si říkají, prostě ten Gips. Kontrolní. Gips. Prosím? Gips. Gips, ano. Jo, tohle myslím, že by bylo dobře, kdyby bylo i u těch na tom. Já jsem o tom kdysi mluvil i s Marií Benešovou, když byla ve funkci ministryně a jí se ten nápad taky velmi zamlouval, velmi líbil, že na to bohužel už neměla dost času na to, aby v tom mohla něco udělat, ale já myslím, že takovýhle kontrolní orgán, protože dneska, když si vezmete, že oni, když novorozence odsoudí k smrti za to, že k smrti vlastně ne, že jo, na doživotí za to, že prostě někomu udělal nějaký ošklivý trestný čin, tak přesto voda nejede, protože oni to mají v rukách od začátku až do konce a oni si prostě mezi sebou jak si pořádej dělat sami od sebe nebudou. Že? To je pravda navíc. Co říkáte na to, že v podstatě jsou tady soudci na doživotí a jsou beztrestní. To je přesně tak, to se k tomu váže, ale navíc jsou na doživotí. To je přesně ono. Prostě oni jsou si vědomi své moci, jsou si vědomi své neodvolatelnosti a prostě ty mi trhni nohou, protože mě se nelíbíš, tak prostě to bude takhle hotovo. Víš třeba konkrétně ten, když jsme zmínili toho, ale nebudem to otevírat zpátky na tom toho, myslím toho Pepíka na tom, když ten jediný, co řekl teda, že tam k tomu došlo, pokud vím, a došlo k nějakému, nějaký, nevím, abych to musel se k tomu vrátit a musel si to znova se na to podívat, abych nepindal nějaký něco, co by nebyla pravda. Ne, on tam prohlásil jednu zásadní... Ale ta dovolatelnost práva, ta prostě tady opravdu chybí. Přesně tak, není tady to. Jsou tady dva různé metry a je to tak do nebe volající. Ano, všichni jsme rovnoprávní, někteří jsme ovšem jsou rovnoprávnější. Přesně tak, podívejte se. Jestliže tady pan premiér řekne, že jsme ve válce... A když na to lidi poukázali, bylo na to několik trestních oznámení, jako prošíření poplašné zprávy, tak to bylo smeteno se stolu policií s odůvodněním, že to pan premiér myslel v nadsázce. Jo. Ale jestliže tady řekne někdo na diskuzi na sociálních sítích, že ty uvažované nákupy těch F-35 jsou útočná letadla, protože se nehodí jako obraná letadla,
a navíc jsou schopná s menšími úpravami nosit jaderné hlavice, tak za to ten člověk, byl to pan Vrábel, za to dostal podmínku. Tak ten jedné straně to je nadsázka a v druhé straně. A navíc on opakoval slova, která řekla paní Černochová, že ty F-35 tohleto schopný nosit jsou. No, to je druhá taková perla tý naší vlády slavný, jo. No tak ono, asi podívejme se na každého, ale pane... No, to je jeden větší tupec než druhý. Pane senátore, ještě když jste byl v Senátu a když tady byla minulá vláda, tak jsme nadávali na ministra vnitra Hamáčka. Já ho nechci obhajovat, byl to špatný ministr vnitra. Ale za ministra vnitra Hamáčka nedostala policie příkaz, aby nás stíhala, a soudy příkaz, aby nás odsuzovali. Jakmile přišel do úřadu ministr vnitra Rakušan, tak se to okamžitě rozjelo. Do dnešního dne jsem se někde dočet, už je 138 lidí soudně stíháno za názory. Jistě, kde je naše ústava, kde je listina základních lidských práv, na tom svoboda vyjadřování, svoboda slova a podobně, že jo? Přesně tak. Navíc, tady si, no, co si budeme povídat, tady si, oni si dělají, oni mají 108, teďka už mají 109, protože ten přeběhlík z toho ANO, ten, co byl proti Babišovi, tak ten už jasně prohlásil, ten já si nemůžu vzpomenout na jeho jméno. Je to člověk. No, to lepší, protože to je něco tak sprostýho tohle udělat, že to proto člověk, slušný člověk nemůže mít slov. Jestliže opustím klub, neopouštím klub, opouštím volební program, který jsem podepsal. Tudíž teda, jestliže přestupuju do jiného klubu, měl bych odevzdat mandát, měl by automaticky skončit. Ano. Protože já jsem zradil volební program, pod který jsem se podepsal a přeskakuju k jinému. Ale byl jsem zvolený pro ten původní volební program toho klubu, do kterého jsem byl zvolený. Tohle je taky vrchol z prostoty a je to na to. Můžu mít rozdílný názory, můžu dělat cokoliv na tom, ale tohle prostě by nemělo být právo nebo vůbec nemělo být možnost a pokud by to udělal, tak by musel vypadnout z klubu a vypadnout z mandátu, odezdat mandát. Už tam byly návrhy takový a byly už za posledních 33 let několikrát podaný. No, jistě ano. To víte určitě. A vždycky to bylo zamítnuto právě, aby při opuštění klubu a stranu, za kterou byl ten poslanec nebo senátor zvolen, by měla následovat zákonná ztráta mandátu. Ano, ano. No, takhle by to mělo být. A navíc vracím se k těm soudům, pane senátore. Já jsem četl knížku už před lety Johna Steinbecka, kde taky psal o tom, jak je rozdílné chování soudců ve Spojených státech okamžitě po zvolení na čtyřletý volební období a jak se změní jejich chování v posledním roce. No. Jo, takže neměli bychom my sáhnout taky k něčemu podobnému? To samozřejmě, v každém případě tady i sebemenší krok tímhle směrem by byl velmi potřebným a řekl bych dokonce velmi nutným, protože jinak se ta já nechci použít výraz mafie, ale ono to tak vypadá, prostě v pořádku nepřivede. Protože když jsem se bavil s právníky, tak oni mi říkali, tady v České republice už se dávno nehovoří o spravedlnosti a nikdy nehovořilo, ale tady se už nedodržuje ani právo. Ano. A to je tragické zjištění. To je tragické zjištění pro nás, pro lidi, protože, co říkáte, pane senátore, na to, že může být dnes kdokoliv za cokoliv obviněn policií a odsouzen soudy. Za cokoliv, za myšlenku, za názor, za cokoliv. Co i není v rozporu s tím, co prosazuje vláda. No. Vzpomeňte, nebo řekněte mi, jestliže v dobách před převratem
Dokonce vláda vyzývala k udávání sousedů, k udávání svých blízkých za to, že řekli něco, co by se jí nelíbilo. Slyšel jste někdy o nějakým takovým případu? Já ne, ale teďka to slyšíte prakticky dnes a denně. Že? Tak já jsem zažil za minulého režimu udávání, to byly ty domovní důvěrnice, my jsme teda nevídali v činžáku, my jsme vídali v rodinném domku, ale vím od kamarádů, že se báli domovních důvěrnic, to byly většinou staré zapšklé baby, které za mrzký peníz udávali lidi. Tamhle ten Franta Novák, on tam nechtěl dát vlajku na 9. května a na 1. máje a tohle to. Takže tam se práskalo taky. Pane Kapele, já netvrdím, že to nebylo. Já tvrdím, že to nebyl popud tehdejší vlády. To nebyl. To říkám, ano, ale dneska to říct nemůžeme o současné vládě. Ano, dneska k tomu dokonce ministr vnitra nabádá, aby lidi to dělali. Dokonce jsem viděl někde návrh tiskopisu na to. No, ano. A když se přečtete ty diskuze, tak víte, já ty diskuze pod jednotlivými články čtu proto, já taky. Abych zjistil náladu lidí, takže to děláme spíš. A já vím, že tam je 30% placených lidí, kteří tam píšou pod 40-50 různými přezdívkami, těmi niky. Nicméně tam přece jenom píšou i lidi a já si říkám, pane senátore, SPD a tady tvrdí, že jestliže jsme byli schopni přijmout zákon o referendu o vstupu do Evropské unie v roce 2003, proč bychom teď neměli přijmout zákon o obecném referendu bez omezení, tak jak to má většina států v Evropě? Jak myslíte, kdyby to bylo při ono to zatím 33 let to nikdo neudělal, i když je to v ústavě. Ale myslíte si, že by ti lidé, ti dnešní lidé, když spoustu těch lidí zkušených, starších zemřelo, že by dneska to referendum dopadlo pro vystoupení z Evropské unie? No, záleží na věkové hladině, ale dneska jsou lidi zmasírovaní sdělovacími prostředky tak šíleným způsobem, že se obávám, zejména teda mladí lidé. Víte, u těch mladých je nejhorší to, že oni prozřou, oni jednou přijdou na tom, jak se mýlili a už bude pro ně pozdě nebo velmi těžké něco měnit, ale problém je, za nima už vyroste další mladá generace, která bude ještě horší třeba, než byli oni. Jo. Takže já dneska o tom já nevím, jestli by zrovna referendum o vystoupení z Evropské unie prošlo. Já se taky obávám, že už ne. A přitom asi před 12-15 lety si ČSSD nechala udělat pro své potřeby, a to vím pozitivně, dneska už to můžu říct, protože mi to říkal Standa Humlu a ten už je napravdě boží. Když mu země lehkou. Když mu země lehkou, ano. Je to škoda, tak ten mi tehdy říkal, že jsme spolu seděli spoustu let vedle sebe v zastupitelstvu, že si to nechali udělat a byli zhrozeni. Říkám, je to asi 12-15 let. Jo. Tehdy bylo 89 nebo 88% lidí v tom necinknutém průzkumu pro vystoupení z Evropské unie. Dneska jsem nedávno četl, samozřejmě na mainstreamu, že už je to jenom 51% lidí. A to je ten generační výměna, nemyslíte? To je ono, jistě, to je to, o čem mluvím, ano. To je ono. Další věc, kterou bych rád slyšel váš názor. My tady máme zákon, že do 18 let se nesmí nalévat mladistvým alkohol. Hospodský, který by nalil, a občas jsou takové akce policejní, který by nalil mladistvému do 18 let pivo, nedej bože, tvrdý nebo víno, tak je stíhán a trestán. Ale co říkáte na návrh, uvažují o tom lidovci, že by chtěli snížit věk
pro volby do zastupitelských orgánů, to znamená i do sněmovny a senátu a do Evropského parlamentu, na 16 let. To je stejný svinstvo, jako je korespondenční volba. Prostě to je to, že oni vidí, že mezi těmihle mladými by měli největší podporu, největší úspěch. To, že ty mladí lidé většinou, neříkám, že všichni, ale většinou nevědí, o co jde, ani se o to nezajímají, jen by tam mohli teda jaksi vystoupit proti tomu, kterého sdělovací prostředky pošpiní a tak by to udělali a na to. Já bych v žádném případě pro takovouhle změnu ruku nezvedl a doufám, že se najde dostat to, že to by musela být asi ústavní změna na tom, že by se pro takovýhle svinstvo ústavní změna nenašla, nebo ústavní většina. Já taky doufám, ale to mi teď nahrává na jednu zásadní otázku. V současné době se tady mainstreamu píše o tom, že jsou dvě opoziční parlamentní strany, to je SPD a ANO, ale já vím od poslanců SPD, kteří u mě vystupují, já jsem s nimi v styku, že v mnohých případech poslanci ANO ve valné většině hlasují s tou koalicí. Vy se domníváte se, že by tu ústavní většinu právě díky tomu chování se poslanců ANO, že by nezískali? Já se obávám, že by to mohli dostat. Já doufám, že aspoň v takovémhle případě ten zdravý rozum převládne a i takový nějaký pud sebezáchovy, protože samozřejmě, že by to bylo namířené i proti ním, protože podívejte se, to svinstvo, který předvádí sdělovací prostředky, prostě ty vystupují proti těmhle těm dvěma volebním stranám úplně šíleným způsobem. Já myslím, že by přece neohrozili prostě takovouhle darebárnou sami sebe, nejenom volbou, ale i to korespondenční. Podívejte se, kvůli korespondenční volbě v Rakousku zrušili dokonce i prezidentské volby, takže Co to je, jako kvůli nebo proč na tom, kde je jaksi zajištěno, že to nebude manipulováno a podobně. A další věc je, řekněte mi, proč musí v prezidentské volbě na 6 sčítat hlasy někde vyhodnocovat někde na Kajmanských ostrovech nebo kde, a navíc soukromá firma, ta si s tím přece udělá cokoliv chce sama na tom a tak dál, takže, ale to souvisí všechno se vším a já doufám, že by nebyli takový blázni, aby do takovéhle šílenství šli. No, víte, já si myslím, takhle zaprvé já jsem přesvědčený, že ty volby prezidentské byly zmanipulované. No já taky. Jo, to je bez diskuze. Ještě víc, než byly volby v 21. roce. Ale vysvětlete mi jednu věc. Chápete? Já to nechápu, proto se ptám vás jako zkušeného politika. Chápete myšlení lidí, kteří tady neustále léta zvraceli na Andreje Babiše jako na STBáka, když v podstatě každý, kdo chtěl dělat v zahraničním obchodě, a to on chtěl, tak musel tu spolupráci podepsat. A nevadí jim daleko kovanější komunista, rozvědčík, jak to přiznal, a zapálený opravdu bolševik, protože jsem četl ty jeho hodnocení, Pavel. To jim to nevadí, ale těm lidem? On není jenom tohle to, co říkáte, ale on je prostě, to je král lhářů, ten lže snad i sám sobě, protože vemte si, když se ho na tohle to ptala redaktorka na to, že byl agentem a to není pravda, žádným agentem jsem nebyl, ale pan Kocáp lže, to prostě není, nikdy jsem nic takového nedělal a podobně.
po zvolení prezidentem se mu položí stejnou otázku, no já jsem to přece nikdy netajil. Ano, ano, ano. Jo. Takže už jenom, hele, kdyby nic jiného, tak už jenom z tohohle musí být člověku na zvracení, měl by zalézt někam do kanálu a snažit se, aby ho nikdo neviděl. Ne, to prostě, jenomže prostě hold... Je ho cvičený na to, aby byl všivákem, tak tím všivákem je. Bohužel, bohužel. To kdyby chlapci u odposlechového zařízení nevěděli, co tím myslím, tak ať se zeptají, já jim to vysvětlím. Ještě jedna věc taková, jak se nám tady šíleně lže. Pane senátore, to je... Já jsem starý člověk, já srovnávám a prožil jsem většinu svého života s minulým režimu a nebyl jsem kamarád s tím minulým režimem, ale srovnávám úroveň. A z tehdy bylo naprosto jasné, že nám ty sdělovací prostředky říkají jenom svoji pravdu. My jsme uměli číst mezi řádky. Ale teď to už nejsou veřejnoprávní sdělovací prostředky, to jsou Goebbelsovské propagační propagandistická média. Nepřipadá vám to taky tak? Jo, to je naprosto stejný názor na to mám. Víte, smutný je, že se říkalo, že dřív, teda před tím převratem, když chtěl člověk se dozvědět něco jiného, než jsou ty naše sdělovací prostředky a něco jiného, než jak si nám tlučou do hlavy oni, že se musíme podívat za hranice a poslouchat, já nevím, Svobodnou v Evropu a já nevím, co všechno, i když to nevím, jestli jsem zvolil ten správnej ten, ale podívejte se dneska, jaký to je, podívejte se na informace o té Ukrajině. Já, když mi odešli tehdy z toho jednání Senátu, když jsem jim řekl, že nepodpořím usnesení k Ukrajině, tak se začali zvedat a řekl jsem jim a řeknu vám proč, a to už byli na odchodu, zůstali jich tam asi 10. A já jsem jim řekl, že při psání svých knížek čerpám informace i z internetu, z různých sdělovacích serverů. Takže mě napadlo podívat se na zpravodajství, myslím, že jsem říkal Itálie, Francie, Německa, ale hlavně Spojených států. A z vysílání Spojených států jsem se dozvěděl, že to, k čemu došlo v Buči, nemohlo být práce ruských vojáků, protože ty už byly z Buše 3 dny pryč. Ano, ano, ano. A to byl malér, to prostě ani nechtěli tuhle pravdu slyšet, ale to, jak to těžko může někdo podezřívat prostě z toho, že by ty Američani říkali něco jiného, že by šířili propagandu čísi a podobně, že jo. Vlastně dneska by to byly, podle nás by to byly ruští dezo, co to? Dezoláti, ano. Dezoláti, ano. Já jsem... Já se omlouvám, ale... Pořádku, pořádku. Nestačil jsem vypnout mikrofon. Ne, to nevadí. Tady u toho tragédie v Buči, vždyť oni jsou, prosím vás, tak naivní, vždyť to proběhlo internetem, ta video toho starosty v Buči, který říkal, když podešli ruský vojáci, jak jsou šťastní, že odešli, že budou mít konečně klid a já nevím, co ještě. A v tom videu starosty Buče nebylo jediné slovo o tom, že než ty Rusové odešli, že by dělali nějaký masakr. No, samozřejmě. Jo, a to proběhlo i u nás našimi internetem. A oni potom si vymyslí takový nesmysl, a samotný, jak se říkal, Američani, ale i Francouzi to řekli, že to je nesmysl.
Ale jo, teď takovýhle dezinformací chodí a smutný je, že se na tom podílelo tehdy i naše televize, když přece nemálo známý byl případ, kdy záběry z toho tornáda na jihu Moravy vydávali teda za záběry z Ukrajiny. Jo. Ano, ano, ano. Byly celý řady jako záznamů o tom, že hromady rozbitých aut ruskou raketou, ale v baráku, před kterým ty hromady těch aut byly, nebylo jedno jediný rozbitý okno. Ano, a mají neprůstřelná skla. Že jo. Vemte si, když tam byl záběr na ty mrtvoly v těch pytlích a foukne vítr a ona najednou, ta jedna mrtvola, ožila a začne se na sebe tahat ten pytel zpátky a podobně. Takovýhle lumpárnen. Mám natočeno to, kde přímo ukazovali, jak maskujou maskéři ženskou, aby ukázali, jaký Rusové zbyli, potrápili a podobně. A to, ono jim to uteklo celý, včetně toho maskování tý ženský a tak dál a tak dál. Prostě těch příkladů, prostě, že je to jinak, než se nám tvrdí, už je tak tolik, že by snad přece i při troše rozumu ti naši fialoví gangsteři museli přece pochopit, že jde o něco jiného, než jako se na to. A neměli by nás mít za takový tupce, že skočíme na všechny jejich povídánky. Naštěstí teda tady je možnost podívat se taky jinam, než nám servírují právě ty naše sdělovací prostředky. Je to ale opravdu k neuvěření, že si to ti lidé, co ty sdělovací prostředky naše vedou, co je řídí, že si tohle to neuvědomují. A že se aspoň trochu nesnaží o objektivitu, protože takhle jsou lidem jenom pro smích. To... Ne, víte, já si spíš myslím, že nás mají opravdu za tupce, kteří jim skočí na všechno, co nám předloží. Mnohdy se nás je celá řada z nás, kterých se taky chováme. Tak ale oni mají svým způsobem pravdu. Podívejte se, troje volby dopadly naprosto katastrofálně. A já věřím tomu, že tam manipulace byla, to je celkem jasný, ale... A ne malá, ano, ale, pane senátore, 1 000 000 propadných hlasů, a když jsem se podíval, které strany to dostávaly, jo, tak já bych třeba chápal, že lidi volili KSČM, i když se nedostalo do sněmovny, ČSSD, protože to byly dlouholetí členové těchto stran. Ale aby lidé volili strany, které v podstatě neměly sebe menší šanci dosáhnout na to povinné kvórum, tak tito lidé si vůbec neuvědomovali, že de facto svým hlasem pomáhali té pětikolce při získání dalších mandátů při druhém skrutiniu. No, třeba se říkali věř a víra, tvá tě uzdraví, že? Já vím, ale ono se taky říká, po ovoci poznáte je. Když to tady to ovoce žádné nebylo. No. Já právě je to. Já jsem se doslechl, a to je moje otázka. Co říkáte na to, že jsem se doslechl názor, že výsledky těch třech voleb byly za A, teda byla ta manipulace, ale za B, byla to fantastická práce těch volebních marketérů, kteří to všechno takhle připravili a nahráli tak, aby ty lidi, ty masy lidí oblbili. Jo, to samozřejmě je pravda. Proto si ty odborníky asi i dobře zaplatili. Vsadili na správnou kartu. No. No a co říkáte na to, že Praha a Brno, to jsou dvě velká města, v podstatě největší města v republice, a tam ty výsledky voleb jsou úplně jiné než v ostatních částech republiky, ale právě proto, že jsou ohromně veliká
a v podstatě tam je docela dosti vysoká volební účast, tak tyto dvě města de facto vždycky ovlivní výsledky voleb. No, teď oni si je taky hejčkají občany v těchto městech. Porovnejte platy tam a porovnejte platy venku a ty lidi prostě toho člověka si tvor úplatnej a na to. Já jenom připomenu, když jsem svýho času do Parlamentních listů napsal, že se na mě obrátila paní s návrhem, abych inicioval přijetí zákona o vyloučení Prahy z České republiky a pak, že bude v republice pokoj, tak mi asi za nějakých 14 dní, 3 neděl přišel nadšený mail, jak je to geniální myšlenka, jestli bych jim napsal, jak jsem daleko s přípravou toho zákona, oni že na jeho podporu přijali nebo sestavili petici, na kterou už mají asi 5,5 tisíce podpisů a že připravují velké shromáždění a žádají mě, abych na něj přišel promluvit o přípravě zákona. Já samozřejmě musel zklamat, protože to asi by se nesetkalo teda jaksi s dobrým tím, ale to říkám jenom na tom, by to ukázalo prostě, jak jsou ty Pražáci oblíbení prostě v té republice, je to právě kvůli tomu všemu, na tom jedna, která ty podstatně vyšší platy a tohle to všecko dění, který je na tom. Teď se podívejte na historii. Prostě veškerý svinstvo, ke kterému v této republice došlo, přišlo vždycky, začínalo s Prahou a přišlo s Prahou. Jo. Podívejte se, Pražáci, když přišel Hitler, nabouchaný náměstí pražský, všichni hajlovali a vyřvávali pokoru Hitlerovi. Hitler skončil, přišel Gottwald, stejně nabouchaný náměstí a vyřvávali podporu Gottwaldu. A takhle to máte jeden případ vedle druhého. Vždycky tohle svinco přišlo z Prahy. Takže nemůžeme se divit prostě, že to ta obliba té Prahy prostě je minimální. Tím pádem zase nechci, musím přiznat jednu věc, my máme hodně posluchačů z Prahy, v Praze je dost lidí, kteří mají chovají se slušně, mají dobré názory, ovšem v tom počtu těch lidí, kteří tam jsou, tak jsou jenom v podstatě malou skupinkou, což nakonec bylo vidět v každých volbách. Ale jsou i mezi Pražáky, jsou slušní lidi, opravdu jo, hodně to, často nás volají. Prosím vás, to samozřejmě jako bych nerad, kdyby se to takovým způsobem paušalizovalo, že bych tohle neviděl. Viděl, no já si nesmírně vážím prostě těch lidí, mám tam celou řadu přátel, který mluví takhle, jak mluvím já a na tom, ale prostě bohužel ta většina to prostě schodí ty na to. To stejně tak jako já a cikáni, že jo, já jsem známý s kritikou, dokonce i vy jste, myslím, mluvili o té knížce, kterou jsem vydal kolem těch cikánů. Já ji četl tady dokonce celou. Ale já znova říkám, to není odsouzení všech těch cikánů, to je odsouzení těch, kteří chodí s nataženou rukou, já si naopak nesmírně vážím těch, kteří pracují, taky jsem tam, když jste to čet, tak určitě víte, že v prologu je rozhovor s dvěmi cikány, nebo s cikánem a s cikánkou, který jsem začínal otázkou, doufám, že se neurazíte, ale cikán a nebo Rom. Ani jednému nevadilo jedno nebo druhý, ale radši z toho povídání vypadlo, že radši cikán než Rom. Jo. A já to říkám jenom proto, že to je stejně tak ten vztah těm Pražákům, že ty cikáni, kteří se starají o rodinu, mám mezi nimi celou řadu přátel a nemám nejmenší důvod se s nimi nepotkat a podobně. To, takže je to takhle i s těmi Pražáky. Přesně tak.
Jinak já už jsem taky právě říkal při čtení té vaší knihy svoji osobní zkušenost. Já jsem měl kamarádku, Boženku, byla to cikánka, opravdu cikánka, která dělala kastelánku Brandýského zámku. Byla nesmírně pracovitá, nesmírně čistotná, skvělá ženská, výborná kamarádka, už je bohužel taky na pravdě boží. Mm. Protože to víte, covid bylo svinstvo. No jistě. A ta, když jsem se jí... Cílená likvidace lidí. Ano, přesně tak. Tak když jsem se jí ptal, jestli si říká sama sobě Romka nebo cikánka, tak ona říká, vůbec mě nedávej dohromady s Romákama, já jsem cigánka. Tak. Jo, a taky ti cikáni, ti Romové, jí nadávali, že to je černý gáčo, protože no, se starala o barák, všechno. Byla to slušná ženská, byla skvělá, já jsem měl moc rád. Jo, to proto znova říkám, já těhle těch si nesmírně vážím a nedám na ně dopustit, takže má kritika, tak je k těm, kteří se chovají, jak mají, určitě to není těm, kteří jsou ve Sklářské ulice v Ústí nad Labem, kde vyvezli za 3,5 milionu odpadu, který oni naházeli rovnou z okna na to prostranství. Ještě když to vyváželi, tak už tam lítalo další a dneska je tam to též. Takže jsem se ptal primátora, jestli znova budou platit nějaký 3-4 miliony za to, aby ten bordel odsud odvezli. Řekl mi, že ani omylem. Ano, podívejte Matýši, ale ještě se vrátím k té Božence. Ona měla dvě děti, syna a dceru. Ten syn se vyučil a pracoval, jak potom někam, nevím, toho nevím, ale ta dcera, ta vystudovala Brandýse gymnázium. Ale doufám, že jsem vás nenakazil na tu dálku. Ne, to. Se blbě polknu slinu. A ta pracuje na obecním úřadě, nebo na městském úřadě. Takže není pravda, že to není výchovou. Je to výchovou těch lidí? Je, samozřejmě. Hele, když už jsme zabrosili do tohle, moje manželka, tak ti už budíš jí země lehkou. Pracovala na škole jako tajemnice a jednou přišla domů, říkala, to nepochopíš, kluk v páté třídě v pololetí zameškaných víc než 300 hodin. A učitelka mu říká, prosím tě, čím se budeš živit, z čeho budeš žít, když nebudeš umět číst, psát a počítat. A on okamžitě bez jakéhokoliv rozmyslel, ze sociálních dávek jako táta. Ano, přesně tak, ano. A když jsme u těch sociálních dávek, mě napsal jeden náš posluchač, že tady máme další sortu lidí, kteří jsou tak, řekl bych, podnikaví, abych nebyl sprostej, že žijí jako váleční uprchlíci z Ukrajiny v Německu. Ale jednou za měsíc celá pěti- nebo šestičlenná rodina přijede do Karlových Varů, vyzvedne si na všechny členy ty dávky, které jim platí český stát, přespí tam v pupu a zase odjedou na celý měsíc do Německa, kde dostávají další dávky, pokud tam ještě dostávají. Co říkáte na tyhle ty, řekl bych, parazity? To je to, čemu já říkám neuvěřitelný svinstvo, už protože i tohle jsem zmínil několikrát v tom Senátu, že prostě nemůžu strávit to, že když se podíváme na to, v jakých autech tady jezdějí, to nejsou auta chudáků. Ne. Když se podíváme na jejich SPZky, tak zjistíme, že to z západní části Ukrajiny, tedy ne, kde o válce nějaký třeba slyšeli, ale určitě ji nezažili. Chovají se prostě takovým způsobem, že jim to tady patří.
dostávají tak šílený podmínky k tomu žití u nás, že ani naše rodiny na to nedosáhnou, dnes kvůli důchodce a dnes kvůli ty samoživitelky a podobně. Na tom a nikoho to netrápí a to ty naši fialoví mušketýři, když to říkám blbost, protože mušketýři ty bojovali za dobro, že jo? Ano. Takže ty fialoví mládenci ještě vymýšlejí další a další, prostě jak jim lez do pozadí. Vysvětlete mi, jak je možný, že se na ně nevztahují naše zákony. Tím myslím parkování, kde se dá, tím myslím dopravní přestupky a tím myslím prostě jejich obecně chování a další a další. Jak je to možný, že se to na ně nevztahuje? Teď jsem se... Doufám, že za tohle to všichni tyhle, kteří tohle to zapříčinili, jednou budou stát před spravedlností a že je doběhne. Já bych si to taky moc přál, ale navíc jsem se dočetl na českém mainstreamu na Seznam zprávách, že 90% Ukrajinců nemá u nás zaplacené povinné ručení ani povinné ty technické prohlídky, pokud jsou to auta starší 4 let. Ale hlavně nemají povinné ručení. U nás je řidič, český řidič, který jede bez povinného ručení, tak je stíhán pro trestný čin. 90% nebo 95% Ukrajinců povinné ručení nemá. Jsou tam ohromné problémy při nehodách, jejich vinou. A nic se neděje. Teď se to snad bude řešit. Po roce se to začne řešit. Co na to říkáte, pane senátore? Já jsem teďka diskutoval se svými plícemi, takže jsem vás moc nerozuměl. Tak já to zopakuju. Buďte tak dobrý. 95% aut Ukrajinců nemá v České republice povinné ručení, jsem četl na mainstreamu. A teď z rozhodnutí vlády ho mít nemusí. Teď jsem četl, že už se to bude muset řešit. To brzo. Přesně tak po roce. To mi připadá jako, když to začali, tak jsme měli ve výboru náměstka ministra. Já mu říkám, pane náměstku, mám informace o tom, že sem Ukrajinci jezdějí dokonce s dlouhými palnými zbraněmi. Co mi na to povíte? A on mi říká, no víte, my jsme to taky tuhle informaci zachytili, ale už začínáme instalovat na hranicích rámy, které i tohleto odhalí. Já mu říkám, pane náměstku, to teda nezačínáte nějak trošku pozdě, protože pokud vím, tak v té době už jich tady bylo asi 300 tisíc a vy teď teprve začnete řešit teda rámy, které by odhalily. Na tom dovedete si představit, kolik těch zbraní už se sem navezlo a k čemu asi tak budou používány. Ano, Zůstalo samozřejmě bez odpovědi. To je všechno, co vám k tomu můžu říct. Jo, jasně, to je to. Nehledě na to, že když tady člověk si ukládá, třeba máte, šetříte peníze do štruzoku a teď se si dá do banky, tak musíte doložit původ těch peněz, ale přitom jsem se zase dostal jsem maily od lidí, očitých svědků, že ty Ukrajinci nosejí v igelitkách miliony a nic se neděje, ukládají si do banka a nemají žádné problémy. Jistě, to je prostě to, ale víte, upřímně řečeno, já se nedivím, že nás mají za takový blbečky, že jim na tohle kejvneme, jestli že jim tohle to trpíme, tak proč by nás za ty blbce neměli? Ano, oni využívají jenom toho, té naší blbosti. A velmi, velmi účinně a velmi dobře toho využívají. Ano, oni to umějí. Navíc, co říkáte na to, že pan premiér Fiala, Fialkovič, prohlásil, podle mého názoru velmi neuváženě, že Česká republika dodávala zbraně Ukrajině ještě před vypuknutím konfliktu. Takže no ještě to mluví o jeho inteligenci. Přesně tak, to znamená, že oni věděli, že ten konflikt vypuskne a dopředu je zásadní. To museli vědět, to bylo od 14. a ještě předtím to bylo připravované dávno dopředu. Ano. Od 14. roku celý svět 8 let neřekl ani slovo
když tam volali z Luhanska, z Donbasu, že tam zabíjejí děti, střílejí na civilní objekty a na to a nic, nikdo celý svět se dělal mrtvýho brouka. Víte, co je mi divný? Když vraždili v Jugoslávii Američani, dokonce tím ochuzeným uranem a podobně, no, tak se nikde nic nedělo. Já ne. tam byl, já ty zvěrstva viděl na vlastní oči. V nejž 17-letá holka zabitá 7 měsíci těhotenství kazetovou bombou, no, to je zbraň, která je Ženevskou konvenci zakázaná, no, ale to by si s tím Američani dělali jaksi velkou hlavu, že jo. Proč se svět nebránil nebo nebral za Irák, proč se nebral za Libii, a podívejte se, jak tam ty lidi žili a jak tam vyvolali, to bylo, všechno bylo vyvolané Američany na vyvolání občanských válek v těch zemích, a ano, v Libii se jim to povedlo dokonale. Podívejte se na Sýrii, co dokázali, je celá řada důkazů vlastně, že Islámský stát, že to vyzbrojili oni. Ano, ano. A tak dál, a tak dál. Emigrace na tom, že když jsem četl někde pojednání prostě o tom, že vlastně odstranění Kadáfího a Husajna, to bylo proto, aby se uvolnila ta hranice nebo ten průchod pro tyhle ty hordy nevzdělaných a nevzdělatelných, což je ještě horší, a tím pádem nepoužitelných lidí pro cokoliv. Taky se podívejte, on jsem přijdou a je celá řada na tom, kdy první řve do té kamery money, že jo. Je nezajímá nějaká práce. Dokonce jsem viděl tehdy i rozhovory, kde dobře, tak teďka žijí ze sociálních dávek a co až potom budu krást a budu přepadávat a na to. Takže ani jednou člověk neslyšel, že by sem šli, že by chtěli nějakým způsobem pracovat a tak dál, takže ale to je škoda mluvit tohle. Proč to nechtějí moci páni vidět na tom? Buď jsou tak zajištěný a tak za vodou, že je to trápit nemusí a na všechny ostatní kašlou, anebo jsou něčím prostě zavázaný, že takhle vystupovat musí. To, protože no, debilitu zmiňovat nebudu. Ano, ta debilita tam je, to je vidět. A já se chci zeptat, pane senátore, protože máme 8 hodinu, blíží se přestávka, jestli vydržíte ještě potom po té přestávce do těch 21. hodiny, abychom... Zkusím to. Takže moc krát děkuju. Nemáte teď si zase odpočíňte a ve čtvrt na 9 se zase ozvu. Ano, zůstaňte prosím připojený. Ano. Máme po přestávce a já volám pana senátora Jaroslava Doubravu. Slyšíme se? Slyšíme se, ano. Tak ještě jednou dobrý večer. Vám. Pane Doubravo, já ještě se podívám, než dáme prostor SMS-kám, které tady jsou. Jinak, vážení posluchači, můžete volat i na telefonní číslo 731 720 756 do studia přímo do vysílání. Jak jistě všichni dobře víte. Já mám ještě jednu otázku. Pan traktorista Stanjura, který zasekl v dubnu největší sekeru do rozpočtu vůbec v historii Československa a České republiky, 200 miliard korun za duben, tak se rozhodl a uvažuje o tom vláda, že zdaní důchody 1 až 1,5% všem důchodcům. Co na to říkáte? Já to můžu říct zase jenom jedno jediné. Svinstvo, kterým chce napravit svoje, já ani neřeknu pochybení, ale to je neznalost, to je diletantství nejhoršího zrna od něho na to. A jaký pak zdaňování důchodu, my jsme si na ty důchody vydělali, tak ať nevykládají takovýhle ty, jestli pak by si, proč si nezdanějí
nezdanějí svoje odměny, proč si nesníží odměny oni na to. To se jim neštítilo, to jim nebylo jaksi proti mysli sami sobě zvednout o desítky tisíc korun mzdy a důchodci voškubat o tisíci korunu. Ta je určitě zachrání. A teď by přišel ještě s tímhle s tím, na to víte, pro boha lidi už bychom se měli probudit a měli bychom si konečně uvědomit, o co tady jde a začít se tomu bránit trochu razantnějc, než jsou ty demonstrace na náměstích. Ty demonstrace jsou sice pěkný, ale to už nestačí. Přesně tak, nestačí. Já to říkám taky. Jinak já jsem si na to koukal na Eurostatu. My máme jedno z nejnižších procent důchodů oproti průměrné mzdě v celé Evropské unii. Hůř na tom jsou jenom ty pobaltské země a potom takové ty země, jako je Moldávie nebo Bulharsko. A oni ještě teď při těch nízkých důchodech nám to chtějí zdanit. On se tady holedbá, že tím vydělají já nevím kolik miliard korun. Ale z čeho mají ty důchodci platit ty energie? Teď už to svinstvo, že my máme zastropovanou cenu energie na 6 korun za kilowattu. No, na nejvyšší snad v Evropě. Ano, ano, ano. A dokonce jsem od pana Vladimíra Štěpána, ten říká, že to je jedna z nejvyšších cen energií máme na světě vůbec. Ano. Přitom vyrábíme elektrickou energii, vyrábíme nejlaciněji. Ano, asi za 17 halitrů 1 kW. A to je už do toho počítáno nejenom jádro, ale i dražší energie z uhelných elektráren. Ano, ano. Pane senátore, Evropská unie v tom svým, teďka jsem chtěl říct prostý slovo, Green Dealu, zatracepeným, nám chce zakázat do roku 35 veškeré uhelné elektrárny a odborníci energetičtí tvrdí, že tím pádem se stane Česká republika energeticky nesoběstačná. No. Tak čím budeme topit? Čím budeme svítit? Kde na to vezmeme? No. Víte, co je na tomhle vůbec nejhezčí? To, že si najednou začnou z Ameriky navážet zkapalněný plyn. No. Já jsem se v Senátu tehdy ve výboru ptal, jako jestli někdo propočítal to množství škodlivin, která jenom ta jedna jediná loď na tu jednu jedinou cestu sem a zpátky vychrlí do ovzduší. Nevěděli to, protože to musí být tak šílený množství, že by asi auta celé republiky mohla jezdit celý rok na fosilní paliva bez nějakých problémů a ještě by to a teď si vemte, kolik těch lodí by takhle mělo pendlovat jenom kvůli nějaký zhovadilosti prostě některých lidí. Jo. No, já jsem teďka vezmeme telefonát a potom k tomu budu mít ještě připomínku jednu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím pana Kapala a skvělého pana senátora Dobravu. Já vás taky zdravím, děkuji. Zavítal na Svobodné radio, jeho moudrost je neskutečná a chtěl jsem se zeptat, jak se dívá na rozdělení žolnéřů, že ti, co bojují na ukrajinské straně, tak to jsou dobrovolníci a ti, co jsou na ruské, tak to jsou žolnéři. Jak se na to dívá on? A jinak perfektní pořád, přeju hodně zdraví a jsem spokojený, že ho dneska se slyším a přeju pěkný dobrý večer všem. Děkujeme, pane Bohdane. Naschledanou. Jak se na to můžu dívat? Žoldnéř je prostě žoldnéř ať je kde je, protože ten je za to zabíjení placený a ať je kde je, tak je to prostě žoldnéř, jeden i druhý. Takže tady já v tom žádný rozdíl nevidím. Já taky ne. Ale já jsem se chtěl zeptat, jestli pak víte, co jsem se dočetl, teda já ne, Soňa Zikundová, ta vás zdraví, mimochodem taky vás pozdravit, Soni. Děkuji. Tak ta mi říkala, že to někdy našla,
Víte, kdo je největší vývozce nebo jedním z největších vývozců v současné době ropy do Evropy? Já bych řekl, že Ruská federace. Ne, ne, Indie. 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 No, protože ta bere z Ruské federace asi pětinásobek z ropy a se ziskem samozřejmě ji prodává nám, blbcům, do Evropy. No, proto to říkám, že největším dodavatelem je prostě Ruská federace. A druhá taková informace na Ruskou federaci a na ruský plyn a ropu jsou všelijaké ty sankce. A já jsem se potom dočetl a psali to, prosím vás, někde na amerických novinách. A já teďka nevím, jestli to byl Washington Post, anebo jestli to bylo něco jiného. A jestli jsem si to dobře přeložil, ale ten ruský Gazprom má i přes ty sankce nejvyšší zisky za posledních 10 let. No, to není žádný tajemství, to akorát, že naši chytráci to nechtějí přiznat, nebo nechtějí vidět. No. Tady se paní Pekarová Adamová vytahovala, že až nám skončí ta výjimka, že nám dodává Rusko ještě teďka družbou, tím ropovodem nám dodává, byla na to výjimka roční, nevím, kdy končí, takže se úplně odstřihneme od ruských dodávek. A byla na to patřičně hrdá paní Dvousvetrová. No jo, no. Jak jsem říkal, názor na ní nezdílím, nezdílím na ní jiný názor, než je na sítích jaksi prezentovaný, protože tak tupý stvoření nepochopím, jak mohl. Jo, tak tupější ještě byla Němcová, že? Ano, ano. Ale ty dvě si mohli konkurovat. Na to. Tam, když jsem v loni přijel z toho Krymu, tak paní Němcová vyřvávala do sdělovacích prostředků, jak komunista, komunistická minulost a tohle všecko. Tak jsem ji pak v Senátu odchytil a říkám, paní kolegyně, tomu vašemu čvaktání v těch sdělovacích prostředcích vám řeknu jenom jedno jediný. Já myslím, že je lepší mít za sebou kariéru komunisty, než kariéru zloděje. Ano. Já bych vám jí přál vidět, jak tu chvíli, jak si zalapala po dechu, blekotala něco, já jsem nic neukl. Říkám, no tak to tvrdíte vy, ale my víme ze sdělovacích prostředků úplně něco jiného. Přesně tak. Její rohlíková aféra a podobně, zajímavý, že Jetmarovou sesadili z funkce v tom, protože se její manžel svez s služebním autem sněmovny a to, že syn paní Němcový tím jezdil, dokonce ho prej i naboural několikrát, to bylo všechno prý v pořádku, že to se nic nedělo. Ano, to byla hejtmanka z Českého kraje, paní Jitmarová. Ano, ano. A jinak ještě jednu věc. Vím od poslanců, se kterými mnozí z nich jsou mý přátelé, velmi dobrý přátelé, tak vím o tom, jak se chová paní Pekarová. Představte si, pane senátore, že ona je taková šlechtična mezi politiky ve sněmovně, že ona si podobně, jako to kdysi dělávala Marie Antoaneta a proto ji nenáviděl francouzský lid, tak ona si nechává nosit obědy ve stříbrné míse s pozlacenou pokličkou do své kanceláře, aby tam jedla jako opravdu jako nějaká císařovna nebo královna. A nám tady bude říkat, tahle ta žena, pokud to vůbec žena je, pokud to není nějaký, já nevím, jak se tomu říká, takový ty ještěři, jak jsou převlečení, jak se jo, ze strany to říkám teď. No, ještě. Tak, že máme, si nemáme topit a že máme nosit naši dva svetry. Ano, ano. Ne, je to... A nejenom to, protože to je prostě ty její vejšplechty, to se ani nedá říct jinak, na tom to je prostě to je jedna větší perla než druhá, že jo. No já jsem teďka viděl video, jak ona někde vystupovala, já nevím, v senátu, ve sněmovně nebo kde, já nevím. A někdo si tam položil telefon, aby si to nahrával, ona ten telefon vzala a říká, Ježišmarja,
Vy tady máte Huawei, to vy nemáte ani na iPhone. Jo, to je teda inteligence prudká. Ano, to je opravdu, to je inteligence. Jdeme na otázky. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím váženého pana senátora. Můj dotaz na vás oba. Dnes jsem se doslechl, že ve smlouvě o pobytu vojsku USA je odstavec, že při nepokojích bude použita na obnovení pořádku. Pokud je to pravda, tak nemáme čas. Co dál? Děkuji za odpověď. Děkuji s pozdravem Martin, Československý. Tak, pane senátore, určitě se to taky zaregistroval, toto? No, zaregistroval, ale dost dobře si nevím rady, co s tím. Já se přiznám, že jsem vlastně neměl možnost teda se s tím seznámit nějak dopodrobna, abych viděl, co to všechno obnáší. Takže by to byla taková úvaha jenom, ale ne nic opřená o znalost. Ono se totiž nic nedá dělat, protože tohleto ještě je to návrh vlády, a je tam opravdu klauzule o tom, že kdyby tam to je napsané jako vychytralé, kdyby tady byly výstřelky proti přítomnosti amerických vojáků, takže mají právo zasáhnout. Samozřejmě oni budou ty výstřelky jakkoliv, já to vidím na vlastní kůži, jo, takže to je celkem jasné. Jakým právem by měl vystupovat na našem území? Na tom, jakým právem by na ně neměla se vztahovat naše legislativa a tak dál a tak dál? Protože to tak je podepsáno v té mezistátní smlouvě obrané, jak oni tomu říkají. Nebude tam platit jurisdikce, nemá tam přístup policie, ty jejich základny nebudou českým územím, Česko jim to postaví, zaplatí, ale bude to území a majetek Spojených států. Ať jdou takto vláda. No, helejte, já jsem protestoval 21. srpna proti vstupu těch vojsk, těch spřátelených zemí, těch pěti, protože mě to hluboce uráželo, pane senátore, že nám tady do toho diktujou cizí vojáci s flintama, kterými nemáme. Jenomže musím říct objektivně, za celou dobu přítomnosti, potom tady byli jenom ty sovětští vojáci, tak nám nesebrali jedinou fabriku. Nesebrali nám, nediktovali nám to, co smíme a co nesmíme. Ale teď nám NATO diktuje a Evropská unie, kolik smíme vypěstovat cukru, zničil se tady všechno zemědělství. To za minulého režimu bylo naprosto všechno československé. Teď už nám nepatří vůbec nic. Ano, naopak, když bylo potřeba, tak se nasazovali jejich vojáci tam, kde jsme potřebovali pomoc, kde jsme neměli dost lidí na práci. Já to vím tady z toho prostředí té naší obce, kde mnohokrát zastupovali do výroby, protože by bývali museli naši zastavit výrobu, protože neměli dostatek pracovníků. To nebylo jenom tady. Já to znám, protože já jsem bydlel kousek od Milovic. No. Jo, takže tam jsme viděli, tehdy hořel les. Já jsem se tam byl podívat, ještě od lokomotivy, myslím. Jo. A tam pomáhali vojáci a byli tam jak naši, tak tam byli ty ruští vojáci, jo? To jsem tam viděl na vlastní oči. No, jistě, říkám, já vím taky, nebo mluvím taky z vlastní zkušenosti. No, ale jinak tady, co můžeme dělat, jak se ptá Martin Československý, my nemůžeme teď už dělat toho moc, protože jsme to všechno si prohráli v roce 21, 22, 23 ve trojích volbách. Ano, přesně tak. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapele a pane senátore. Prosím vás, co říkáte na společnou smlouvu České republiky z USA ohledně zákonem České republice s minimální výpovnění lhůtou 10 let? Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. Tak, pane senátore,
Ano, v té smlouvě je, že se to, je tam výpovědní lhůta 10 let. To je prostě neslýchaného, něco neuvěřitelného. Víte, já si myslím, že tady ta klauzule těch 10 let je tam úplně zbytečná, protože poradce, vojenský poradce prezidenta Reagana, Thomas Barnett, napsal takovou stať, a já tu stať mám jak v originále ofocenou, tak i v překladu, kde v podstatě tam píše jednu nejdůležitější zásadu. Tam, kam vstoupí bota vojáka Spojených států, už nikdy odtamtud neodejde. No, tak já jsem zase slyšel vystoupení, ono se to začíná i v Německu, jak si trošku motat na tom, protože jsem slyšel vystoupení jedné poslankyně v Bundestagu, kde prostě už začala volat prostě o tom, aby okupační, a přesně takhle to i nazvala, okupační armáda Spojených států už opustila Německo. Na tom, takže v podstatě, jestliže odsud odešli Sověti, tak nevidím důvod, proč by v tom Německu měli zůstávat. Je to prostě okupační armáda, ať se to líbí nebo ne. No, takže tohle je prostě, to je neslýchaného něco. To prostě... Je to něco neslýchaného. Ale znova říkám, zavinili jsme si to my, voliči České republiky. Zavinili jsme si to. Jinak se to nedá říct. Možná, že jenom do jisté míry, protože já stále nejsem přesvědčen o čistotě těch voleb. Já taky ne. Ale kdyby, pane senátore, kdyby volilo, bylo tam asi 60% voličů, kdyby 55% voličů volilo proti pěti koalici, tak by to snad zmanipulovat nemohli. Já myslím, že si to jenom můžeme myslet. Podívejte se, výsledky prezidentský, když vlastně ve všech, v Itálii, Francii i my, v podstatě stejný procenta kandidáty. Jo, na to. Myslíte si, že to je normální? Já si to nemyslím. Já prostě si myslím, že ta jejich arogance už je tak velká, že už si s tím ani hlavu nelámali. Ano, je to tak. Mě to taky zarazilo, já jsem to taky viděl na tom internetu, ty počty. Pak jsem slyšel nějakého matematika, který říkal, že to je jako logické, matematické, a já nevím... Ale já si myslím, že ten program, který tady máme od těch Američanů, stejně tak jako Francouze a Italové, takže tam má nastaveny nějaký parametry a že se to takhle muselo dopadnout. Jo, takže ano. Protože si to tak Američani přáli, že? Protože si to tam někdo přál, přesně tak. Tak opravuji, někdo si to tam přál. Někdo si to tam přál, Američani, co si budeme povídat. Tak. No, takže... Panovi Tomáši z Vysočiny, víte, ono je třeba, pane senátore, dáte mi zapravdu, ono je v Lisabonské smlouvě, myslím, v článku 51, napsáno, jakým způsobem se dá vystoupit z Evropské unie. V smlouvě o alianci NATO, nebo o paktu NATO, tam je taky klauzule o tom, jak vystoupit. Ale fakticky viděli jsme, jak druhá nejsilnější ekonomika v Evropské unii, Velká Británie, jaké měla problémy, jaký házeli Evropská komise šílené klacky pod nohy a trvalo to 2 roky. Takže v podstatě takovéto 10leté výpovědní lhůty a ty Lisabonské smlouvy, ty klauzule o vystoupení, ty jsou jenom na papíře, ale ve skutečnosti to nejde. My bychom, pokud bychom vystoupili z Evropské unie, musel by to udělat parlament. A byly by veliké sankce. Ale pane senátore, nebyly by ty veliké sankce dočasné, my bychom to vydrželi, ale pokud nevystoupíme, tak nás Evropská unie totálně zničí a skončí. Totálně semele, máte naprosto pravdu, s tím souhlasím. To ono pak by záleželo,
záleželo prostě, na koho bychom se obrátili, s kým bychom do nějakého svazku vstoupili. Podívejte se, kdyby byla V4 trošku kompaktnější, tak bych z toho vůbec obavy neměl. Podívejte se, jak se Unie chová k Maďarům, jak se chová k Polákům, jak se chová k nám. Na to, no, a ke Slovákům na tom, takže by tady bylo takovýhle soustátí, které věřím tomu, že by tohleto jako přežilo. Ano. A když si vemete, že vlastně jsme středem Evropy, přes který vede veškerý komunikace a podobně na tom, tak proč bych se toho bál? Nebál bych se toho. A navíc tehdy, když ještě V4 byla kompaktní, tak projevili zájem další státy, že by spolupracovali, třeba Rakousko, Slovinsko, Srbsko. No, to, že není kompaktní, to je práce Beka, to je jeho nejbližšího kolegy. Že? Ano, to je práce, teď oni to potřebovali, aby se to, no a naše slovenská a naše vláda, no a ona svým způsobem i polská vláda, do toho hází vidle, že jo? Protože... No, no, samozřejmě, no. Pane senátore, teď mě napadlo, určitě jste zaslechl ty snahy o tom Poláků, takové ty velmocenské snahy, a začali to realizovat už tím, že jim Zelenský nabídl Ukrajinsko-Polskou unii a je to podepsaný. To znamená, že v podstatě tam už neexistují žádné mezistátní problémy, jako jsou víza, jako jsou celnice a tak dále. Jak tenhle to vnímáte vy? No a Poláci se netají, že chtějí zpátky až Lvov. No, to je první krok, podle mého názoru, první krok k rozpadu Ukrajiny, protože je bez diskuzí, že přijdou o východ, ze západu se Poláci netají tím, že by to chtělo až po ten Lvov, ze spoda Maďaři už mluví o ochraně svý menšiny, ano. Protože najednou jim došlo a zjistili, že na ty nejhorší úseky toho válčení a toho všeho nasazují právě lidi z těchto, ty Ukrajinci, lidi z těch menšin a podobně, tak pak zbývá Rumunská to na to, takže já si myslím, že vlastně Poláci nastartovali v podstatě rozpad Ukrajiny, že to, co z té Ukrajiny asi by nebylo moc veliký. Já si to myslím taky, protože vím, že Maďaři by chtěli Užhorod. No, to je, říkám samozřejmě, protože když viděj, co Ukrajinci dokázali s Ukrajincema na východě, jenom protože mluvili ruskou řečí, to prostě to nemá obdoby a víte dobře, že jsem tam byl a že jsem celý řady fotografií a popisů prostě do těch svých knížek i dál, takže to svědectví můžu podat kdykoliv, jako co tam ty zločinci vyváděli. Ano, vím o tom taky. A tvrdit, že Azov a podobně tyhle nejsou zločinci a fašisti, to může jenom hlupák, prostě, který nemá informace a který neví vlastně, která by je. A nebo nechtějí ty informace vidět, těch videí nechtěj, a no. Fotek, co běhá po internetu. Já jsem viděl, a to jsem se úplně zarazil, já jsem viděl video z nějaké ukrajinské vesnice, kde tam projížděly auta s mrtvými vojáky ukrajinskými, tou vesnic, kteří zemřeli v té válce z té vesnice. Tak zaprvé tam házeli, to se mi líbilo, květy nějaké na ty silnice, co jeli ty auta, ale stály tam malé děti, 10-12 let, a ty tam stály v pozoru a hajlovali u toho. Hajlovali, to je celá řada takovýchhle reportáží z základních škol a dokonce i z mateřských, no. kde to cpou do hlav už takhle malým dětem, jo.
To je prostě to je, ale nikoho to netrápí, nikomu to nevadí. Pro naše moci pány Fialoví to jsou hrdinové. Přesně tak. Tak máme tady další SMS-ku. Správní cikáni se necítí jako Romové. Já se také jako Čech narodil. A narodil jsem se jako Čechoslovák a tak se tak cítím. A jako takový i umřu. Píše Václav z Plzně, z té, co se osvobodila sama a Amici si osvobození jenom užili. Ne, užili, přivlastnili. Ano, přivlastnili. A navíc, tady mám materiály, taky mám v archivu materiály, pane senátore. Tehdejší velitel četnické stanice posílal raport do Prahy, a mám to v archivu. Jo, jo, o chování amerických vojáků, jak terorizují místní obyvatelstvo a podobně, jak němečtí vojáci chodí volně, s Američany se vozí v džípech a podobně, důstojníci němečtí, co? Důstojníci němečtí s osobními zbraněmi. Ano. A navíc tam bylo uvedeno, že zaprvé zabránili těm plzeňákům, aby jeli na pomoc Praze. Že ano, tak to mám taky, ano, to je, to ano, a, to, a za druhý, to je. Za další tam byl ještě vlak s obilýma s potravinami a Američani ho zapálili, než aby ho dali lidem, který hladověli. Ano. To tam v tom zápise je, já to mám. Takže vy to určitě máte taky, takže nikdo nemůže říkat, že to jsou nějaké hoaxy, protože tohle je ofocený materiál, skutečně z archivu. A nemůžou říct, že v té době ovlivněnej komunistama, že jo? No přestane, to mi řekl ten soudce Tomáš Hübner, když jsem se rozčiloval nebo rozčiloval. Možná, pane Kapale, že by stálo za to někdy, až by byla chvíle tohleto i přečíst lidem, aby se seznámili. Omlouvám se. V pořádku, my jsme to nahrávali. Seznámit i ti, kteří k tomu přístup nemají. Ale to všichni, kdo poslouchá Svobodné rádio, tak to mohli slyšet, protože my jsme celý ten 7-hodinový proces, i ten první, který byl kratší, tak jsme dávali tak, jak ho nahráli naši příznivci, kteří tam byli. Jo. Tak já tam uvedu příklad. Když jsem tam říkal, že proč nám nebyl jako podpůrný svědek dán soudu spis profesora Hájka, který tam byl, tak představte si, on napsal pravdu, takový spis Pravda Katyňská. A ten soudce Tomáš Hübner mi řekl, proč mi ho na otázku, proč ho tam nezařadil do toho materiálu? No, protože byl ten profesor Hájek pod vlivem STB, pod nátlakem STB. To snad není pravda. Já jsem říkal, pan profesor Hájek to napsal začátkem června 1945. Jo. A vy si podle vás už tady byl STB? On byl, ano. To svědčí o inteligenci pana soudce. Přesně tak. Takže to jsou jenom takové perličky. No a když to jsou smutné perličky. No, tohle. Tak mi řekl, že mi sebere slovo. A co na to, vaši právníci? No rozčilovali se, ale ono to bylo předplatné. Všichni tři právníci... Pak ale doufám, že jste se s tím nespokojili a že to poženete dál. No už jsme se odvolali. Na místě jsme se všichni odvolali. Tam byli čtyři obžalovaní. Já, Pepík Skála, spisovatel Šifrín, on se správně jmenuje Václavík, a Spolek Svobodné rádio za to, že vůbec umožnil tuto relaci provést. Spolek zastupovala Soňa Zikmundová, protože já jsem taky statutární zástupce spolku, ale protože jsem obžalovaný jako člověk, jasně, tak nemůžu být zároveň zastupovaný. Takže jsme tam byli čtyři. Na místě jsme se všichni odvolali. To víte, že jo. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Revančista Fiala svoji debilitu a neschopnost sváděl na Babiše, pak na Putina, pak zase na Babiše a nyní svání vidu na Eurostat, že má blbý čísla a za inflaci může Česká národní banka.
Jeho vystoupení včera na Primě, jak mu moderátorka umetla cestičku, žádná oponentura, tam už chybilo jen to, aby vlezla pod stůl a strašný. Hmm. Novináři mají na tom vinu úplně největší, že tahle skvadra tu ještě vládne a díky vám, díky váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebus podradí. Pak děkujeme, pane Jiří, napsal jste to velmi dobře. Co na to říkáte, pane senátore? To je napsaný tak dobře, že se na to ani snad moc říct nedá. Na tom. To zase musím říct jenom to, že to opravdu svědčí o inteligenci jaksi předsedy vlády, protože ale nejenom jeho, ale i těch jeho slavných poradců, kterých si ne zrovna málo a ne zrovna špatně platí celou řadu, a tom, proč mu neřeknou, aby prostě takovýhle kraviny nevykládal. Že? Já nejsem ekonom a přesto bych takovouhle zhovadilost z papuly nevypustil. Přesně tak. On nejdřív říká, že za ten veliký schodek můžou důchodci, tak teďka už to opustil a už teďka za to může Česká národní banka, ale nikdy nevysvětlil ani on, ani Stanjura, ani nikdo z vlády, proč za duben zvedli zadlužení o neskutečných 200 miliard korun. To je to, pane senátore, mně to připadá, že oni chtějí přivést Českou republiku k finančnímu krachu státního rozpočtu, jako to udělala Argentina dvakrát v minulosti. No, já bych za to taky moc nedal, že to tak je. To, podívejte se, jaký miliardy a za jaký miliardy vyvážejí materiál do té Ukrajiny a nikoho z nich nezajímá, kde ty miliardy končejí, kde ty peníze jsou, ale on prý tam, jeho bratranec, jaksi je velmi aktivním podnikatelem, takže to neříkám, že to tak musí být, ale moc bych za to nedal, že by se dali vystopovat, kam celá řada těch peněz si putuje. Já jsem to taky slyšel, ale ověřit se to nedá. No, proto říkám, že bych rád věděl, nakolik je to pravda. Že? Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. No, dobrý večer, on by se měl taky někdo zeptat, jestli ten Konrad Petr Henlein Fiala má taky nějaký rodiče. Protože si on říká, že za to můžou důchodci, to znamená, že za to můžou i jeho rodiče za tu inflaci. To je vše, díky za tím, naschle. Díky, naschle. Já bych jenom řekl, že rodiče Petra Fiala byli velmi zasloužili komunisti. Aktivní, jak jsem se dočetl. No. Ale ti zřejmě mají asi takový důchod, ale že jim to nevadí. To chci říct, kdyby nebyli, tak když si vezmete jaksi plat pana Fialy a ty brebendy, který má kolem toho všeho na tom, takže to jsou lidé, kteří by určitě jaksi z budoucnosti strach mít nemuseli. Že? Přesně tak, ano, to víte, že jo. Oni to berou podle sebe. No, co říkáte na to, jak se paní Válková tehdy vyjádřila, když se sebrali ty valorizace těm důchodcům, že ti důchodci jsou na to zvyklí ještě z války, taky museli se uskrovnit prý. Paní Válková zřejmě je věc makropulos. Kolik těch důchodců dneska ještě, kteří pamatují válku, žili? No a že se hlavně uskromnila paní Válková. Ano. Že? Na tom ty dali přece zářný příklad, jak se lze uskromnit. Jo? Zvednout si o 10 000 mzdy, to je přece veliké uskromění se, protože oni v konečném důsledku si ty mzdy mohli zvednout ne o 10 000, ale o 100 000. Na tom a byla by to v konečném důsledku stejný, takže v podstatě se uskromnili. Ano, oni jsou skromní. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane senátore, co říkáte na problematiku LGBT, která se tu stále tlačí i na školách? Chápu to správně, když si myslím, že je zde snaha zničit klasickou rodinu muž, žena, děti? Jen úplně nechápu, co z toho kdo bude mít.
Děkuji za odpověď a přeji pěkný večer. Hanka z Prahy 11. Ano, je to tak, prostě to, já to vidím jako totální morální úpadek. Úpadek prostě všeho, co je i není možný. Já jsem teďka posílal naší radnici dopis, že můj pes se cítí být kočkou, takže přestávám platit poplatky ze psa. Ano. A to je v podstatě vlastně princip tady toho. Na to já jsem chtěl, aby mi někdo vyjmenoval vlastně těch 156 pohlaví, nebo kolik už jich je, že jo, a tak dál. Já mě pořád nejde do hlavy, jako proč takovýhle útok na klasickou rodinu někdo vymýšlí a proč to je. Víte, já jsem kdysi z počátku toho senátorství byl pozván na takový seminář, který probíhal jako příprava na přijetí zákona o registrovaném partnerství, a tehdy tvrdili, že to je jenom prostě to, aby měli možnost získávat informace o zdravotním stavu a podobně. A já jsem tehdy řekl, že nevěřím tomu, že to je jenom ten důvod, že budoucno přinese asi požadavky, ze kterých nás bude jaksi bolet hlava, a ono je to tady. Byl bych radši, kdybych teda býval tehdy pravdu neměl, ale když se na to podíváte, tak je to tady. Já to prostě považuji za zvrhlost a za opravdu snahu za likvidaci klasické rodiny. Ono to není, pane senátore, jenom o likvidaci klasické rodiny, ono to je o tom, podle pana Evropy, hraběte Kalergi Kudenhove, to je o likvidaci bílé rasy. Protože těm mocipánům, těm globalistům, bílá rasa jako taková vadí, a především Evropané, protože jsou příliš vzdělaní, příliš schopní, příliš chytří, pracovití a vzpůrní. A tak se musí snížit populace maximálním způsobem i tím letím, protože když se tady budou děti malí od 12 let moc předělávat chemicky nebo chirurgicky a nebudou mít potom děti, no tak se nebudou děti rodit. Další věc, opatření na to, aby se děti nerodily tady v Evropě, všude v Evropě jsou vládní opatření, které jsou protidětská. A tady je přeci za cíl, aby se tady v Evropě udělala takzvaná hnědá rasa, která bude mít inteligenční kvocient, teď cituju, prosím, pana Kalergiho, která bude mít inteligenční kvocient 80, to znamená natolik vysoký, aby mohl vykonávat jednoduché práce. A natolik viděl, že když jde ze záchodu, že se má utřít pozadí a umýt ruce. Ano, ale natolik nízká, aby se dali dohromady a udělali nějakou revoltu. Tak toto všechno je naplňování, proto taky pan Kalergi má ve Štrasburku svoji bistu. Jak dlouho ji tam bude mít? Než se rozpadne Evropská unie. Ano. A jednou se... Už aby to přišlo. Tak ještě mu další. Pánové, a co ukrajinské obilí? A naši zemědělci mlčí. Proč? Děkuji vám za odpověď, píše Vašek. Prosím, pane senátore. Vašku, to bychom se měli zeptat těch zemědělců, protože to mi taky jaksi nejde do hlavy. Podívejte se, my jsme tak vážený tou Ukrajinou, že oni do Polska dodávají kontaminované obilí pesticidy, oni to dodávají do Slovenska, dodávají to do Maďarska a všem státům, jenom nám to dodávají čistý, jak slovo Boží. No to je přece, ne,
Mně to připadá jako, nebo asi bych se zeptal těch odborníků, kteří tvrdí, že v tom nic v tom obilí u nás nic nenašli. Tak buď to nejsou odborníci, anebo jsou zaplacený na to, aby to nenašli. Ano, ano. A je jim jedno, co to s lidma udělá, a náramně mi to připomíná celý covid a celý to očkování covidový a podobně na tom. Je přece nesmysl, aby všude v okolních státech to bylo kontaminované a u nás ne. Je to zločin, za který by měli být ti, kteří řekli, že v tom obilí nic není, být sakra potrestaný, a nebo ať dokáží, že to skutečně tak je, ta jejich pravda tak jako daná. To je asi tak, jako když někdo řekne, že u nás se to oteplování jak si zpomaluje všude ostatně, že se to zrychluje u nás, ne, anebo to bylo opačně. Opačně, to říkal nový ministr životního prostředí, že v České republice se globální oteplování je dvojnásobné než jinde na světě. No. Taky veliké moudro. Ale jinak, co se týče, pane senátore, těch zemědělců, tak jsem se dneska dočetl, že už toho mají plný zuby, takže se stále víc a víc mlýnů ozývá na sociálních sítích, že melou pouze z českého obilí, nikoli z ukrajinského a dovezeného. A dokonce zemědělci už začali si vytvářet to, po čem my voláme, a Soňa Zikundová to už říká 15 let, že zemědělci by měli si udělat vlastní prodejny. Tak. A už to tady je. Už si to konečně po strašně dlouhé době začínají sami dělat. Ano, já jsem to dneska taky zaregistroval a jsem za to teda strašně rád. A moc bych si přál, aby jim to vyšlo, aby to prostě fungovalo, a věřím tomu, že to úspěch bude mít, pokud zase jim do toho nehodí vidle ti naši fialoví darebáci, že jo? Protože to věřím tomu, že to se jim líbit nebude, protože jim z toho asi nepůjdou ty brebendy, na které jsou zvyklí. Je to tak. Takže, pane senátore, já vám děkuju za řekl bych obětování se i při tom, že když vám není dobře, že jste to s námi tady vydrželi, bylo to velmi příjemné, poslouchalo nás hodně lidí, a já se omlouvám všem, že jsme nezodpověděli všechny dotazy, ale bylo jich tolik, že se to nedalo zodpovědět všechno, a tak vám přeju velmi brzké uzdravení. Děkuju. Přeju vám, ať si potom užíváte v rámci možností krásného jara, doufám, že už konečně bude teplo, protože když se globálně otepluje, tak máme nejstudenější březen, nejstudenější duben, a vypadá to, že bude podprůměrný i březen, květen. Ale tak já se vám přiznám, že já mám radši nějakých 17, 18 stupňů a do toho lehké mrholení, takže mě tohle vyhovuje, já nemám rád teplo. Já nemám rád vedro, ale mám rád teplo okolo těch 20, 22 stupňů, aby se nemuselo topit. Jo. Protože my už jsme starší, máme rádi teplo, takže tak to mě vyhovuje nejvíc. Takže, mluvte za sebe, já ne. Ano, mě to vyhovuje nejvíc. Takže ještě jednou vám děkuju a přeju, ať se z toho co nejdřív vylížete. Dobrou noc. Jo, taky já děkuji vám a děkuji i posluchačům za trpělivost s mým chraptěním a pokašláváním. Doufám, že pokud bychom se setkali ještě někdy u toho, takže už budu v pohodě. No, my chystáme sraz Svobodného rádia. Že by? Ano, protože už Soňa mluvila s jednou hospodou, kde je vedle tělocvičná, kde se dá udělat sál, tam asi na 350 lidí místo. Tak jestli nám to posvětí starosta, tak byste byl zván taky, pane senátore, samozřejmě. No, to samozřejmě bych rád přišel, jen doufám, že by to nebylo jako naposledy předvolební kampaň koho si. Doufám, že to nebude předvolební kampaň. Dobře. Tak jo. Tak jo, hezké dny přeji vám i posluchačům. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé,
To byl skvělý pan senátor Jaroslav Doubrava. Ode mne to je taky vše a já se s vámi ze studia Beta pomalu loučím a přeji dobrou noc.